Takže čest lidím, Tamas u nového videa. Dneska je to taky netradiční a bude to 5 věcí z AliExpressu. Je to úvod takovejhle, ale video bude jiný, takže zatím čus. A je to tenhle USBčkový kabel, je to značka Ugreen, což se mi zdá, že je jedna z nejlepších čínských značek. Přijde v takovýhle krásný kabel, i tašce plastí dobře jako drží, tady má takový ten zip. A tenhle kabel je metr a půl dlouhý, můžete si tam vybrat. Všechno budete mít v popisku videa. Je metr a půl dlouhý, což je superový. Vzhledem k tomu, že... No prostě čím další, tím lepší. Kabel. Asi to neuvidíte celý, ale pak vám to... Je to normální micro USBčkový kabel. Nevím, proč mi to nechci... už. A je takový hliníkový. A hrozně dobře drží v telefonu, což je fakt super. Protože já mám vždycky problém ho i vyndat, normálně tady do toho. A metr a půl, což je dobrý. Pak vám ukážu, když tak, no, prostě si naměřte metr a půl. A cenu vám tady vždycky napíšu, já si to nepamatuju. Kryt na mobil. Nemůžu vám ukázat, jak je na mobilu, protože s tím teď natáčím, ale... Ještě a... Je tam dost velký výběr na dost mobilů. Tenhle je šikovný v tom, že já nevím, vidět tak tady máte takhle takovou přepážku a je to vlastně stojánek, takže pak můžete také koukat na videa a drží vám to, takže to je dobrý. A taky stál, za cena tady teď bude, kolik stál. V popisku tam vám asi nedám kryt tenhle, protože všichni nemáte tenhle mobil, ale je tam fakt velký výběr. Na můj mobil tam byl jenom takovýhle vzor. Superová věc, už jsem ji tak dvakrát použil zatím, no ale jak vidíte, má to dva jacky, takže je to rozdvojka na jack. Takže když s kámošem koukáte na film, tak můžete mít každý svý sluchátka, což je dobrý, protože se o ně nemusíte přetahovat, že pak jeden druhý mu vytrhnete sluchátko. A jako je to dobrá věc. A jako myslím si, že funguje to dobře. Zkoušel jsem i sluchátka, který mají na jednom mikrofon a na jednom sluchátka, ale to nějak nefungovalo, myslím. To teď nevím. Tak teď vám tady dám cenu. Když jsem mluvil o té rozdvojce na sluchátka, no tak tady mám rovnou sluchátka. Jako nehrou zas nějak nejlíp, ale myslím si, že je to dostačující. Stály taky. Tady budete mít cenu. A jsou docela, je to placatý kabel, takže se to nějak nekroutí, což je dobrý. A máte tady i, tady máte mikrofon s čudlíkem, takže když budete volat s kámošem, tak je to dobrý, protože vás uslyší líp. Nebo mi to nechce furt zaostřit, ale to nevadí. Máte tady i pak takovýhle skřipec, že si to můžete dát na tričko třeba, nebo kam chcete, můžete ho i posouvat. A normálně jsou to sluchátka na 3,5 mm jack. Jo, už to vidíte konečně. To je takový čudlík, dá se s tím stopovat, písničky přepínat, přijímat hovory a takový. Takže superový sluchátka. Tady takový malý větráček, což se hodí na léto docela, je to na USBčko. Velký, ale tak to si můžete pak taky dokoupit takhle redukci a funguje to v mobilu, anebo můžete, když máte powerbanku, dáte to do ní a už se to točí a krásně vás to osvěží. Akorát jediná nevýhoda, nevím, proč se ten motorek docela zahřívá. Ty nevím, co fouká. A jako docela dost to fouká, že vám to ukážu, že to teda funguje i v mobilu nebo v tabletu. No, tady mám tablet, tak to vyzkouším, akorát ono to možná nebude fungovat někdy, protože ten kabel už je starý a nějak nefunguje, jo. Vidíte, točí se zas. Takže dobrý, že to můžete mít i na cestě, akorát potřebujete tohle, tu redukci z velkého USBčka na micro USB, anebo do powerbanky, ale prostě funguje to a je to docela osvěžující. Takže, tohle bylo pro tohle video všechno, je to taky netradiční, ale poslední dobou objednávám celkem věci z AliExpressu, už jsem jich objednal tak 25. Tak mě napadlo o tom natočit video, tohle byly taky věci k mobilu hlavně. A příští video ještě bude jedno, to určitě, to už
To budu točit potom a nevím, jestli se vám to bude líbit, ale snad jo. Pro tohle video by to bylo všechno, takže lajkujte, komentujte, odebírejte, sdílejte a zatím čau!